Ještě před začátkem videjka bych ti chtěl říct, že momentálně tuhle sobotu 28.9. můžeš ušetřit 10% na mém e-shopu s merchem. Sleva se týká úplně totálně všeho, co tam momentálně na tom e-shopu mám, takže stačí, když zadáš kód VENDALY a automaticky se ti odečte 10% z celkový ceny. Ale pozor, týká se to opravdu jenom jednoho dne, takže nezmeškej tu šanci. Nicméně teď už si ale užij videjko. Čus, já jsem Živrejka a dneska tady máme úplně totální luxusní novinku v Minecraftu a společně s Martinem. Ahoj. Dneska tady máme Super Hero Tycoon, který vypadá naprosto luxusně, protože je to modovaná minihra. A tady s Martinem prostě si budeme moci vybrat jednoho určitýho superhrdinu, jako například buď Ironmana nebo Hulka. Martin má rád zelenou, tak jsme říkali, že asi mu dáme Hulka a já mám rád červenou, takže to je asi jasný, že jo? Ne, jako 100%. Jednoduše prostě budeme mít svůj vlastní konvejer, je to v podstatě úplně jedno a to samé, jako máte v Robloxu, tak prostě tam máte taky různý tycoony, ve kterém prostě vy budete mít svůj vlastní plácek, tamhle vidíte Martinův plácek, tady je můj plácek a už tam vidíte ten konvejer, to je ten posuvný pás, na který v podstatě budou padat různý dropry, nebo z těch droprů budou padat nějaký různý věci. Z kterých budeme dostávat peníze a za to si budeme moci stavit svůj vlastní baseku a nevím, jestli tam budeme moci mít třeba nějaký outfity, že bychom mohli mít nějaký speciální schopnosti nebo co takového, ale bylo by to rozhodně luxusní. No, ok, tak se jdeme to asi vrnout, Martin, jdeme si sednout tady do tohohle. Přesně tak. A jdem to cvaknout a už máš jdem. To. Kámo, jsem to zvědavý jak hovar, já jsem to ještě neviděl vůbec. Počkej, hej, co tady před náma je? Tutoriál, fakt, že jo? You must collect to buy new droppers and prý nemáme vystupovat z minecartu. Dobře. That will give you more money. You can also upgrade your players and droppers to produce and transfer product quicker. To si děláš legraci, ne? You can purchase weapons suitable to defend against Kree soldiers. Jo, pejže můžeš kupovat zbraně, tak to je paráda. Killing Kree soldiers will give you some money, but killing players will give you at least 3 times as much money. Ok, protože zabíjení nepřátel jako nějakých mobek ti sice dá nějaký prachy, ale když zabije Martina, tak na to dá víc. Cože? co je tohle? You must build your base completely. Jo jasně, pokud chceme získat náš Super Hero Suit, tak musíme mít úplně totálně celou baseku postavenou. To bude hodně luxusní. Jako jo, no. Enjoy the game, už nám to říká. Dobře, lidi, já samozřejmě pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte lidi hodit like. A když tady bude klasický, já nevím, řekněme prostě 800 likeů, tak to bude vážně luxusní. A já už jsem si tady koupil první dropper, kámo. Okay. Ty peníze! Takže prostě jak nám to bude vydělávat prachy, budeme to házet tady do tohohle... Počkej, Martine, oh, nice. Jak to, že už máš víc peněz jak já? To mi jako vysvětli, co to tam jako děláš. Problém. ne, ale prostě teďka nám to tady dělá, ale já třeba nemůžeme klikat, třeba to se většinou taky dělá, že můžete klikat a můžete to dostávat rychleji z prachy. Ale to evidentně asi tady nefunguje. Evidentně ne. A koupil jsi, já všaky kupuju upgrade. Máme nový dropper. Oh, počkej, co to dává, Martine? To jsou... Nějaký... Co máš ty? Já mám zelenou... Fialový takový... Co bych... Ukaž to tam, bych to přirovnal, to vypadá jako noha. Jo, počkej! A už to jde ty po mně. Máš tohleto, já mám červený, jakoby redstoneový. Ale pozor, už jsou tady teda nepřátelé. Takže v podstatě musíme se teda trošičku jako tady... Jak to říct, ubránit jim. Ale počkej, já všichni kupuju nějakou další. Arc Reactor Piece se mnou, co jsem koupil. Co jsem přesně koupil, teda vůbec nevím, ale musím se teda nějak ubránit tady před těma monstrama. Ty pistole! Ty máš pistoli už? To já bych taky asi měl něco koupit, co? Weapon shop, aha! Boom, pistolka za 500, jo. Kam to je top? To si děláš srandu, ne? Tohle to bych fakt jako nečekal v Minecraftu, že někdy prostě v životě vznikne teda, abych se přiznal. OK, tak tohle to vypadá hodně dobře. A za každý monstrum, který zabiješ, tak dostaneš další prachy prostě, což je super. Takže já v podstatě jdu ti vykrádat mob. Co jsi to tam postavil? Postavil jsem si zdi, aha. Bože, no tak to taky stavím. O, to je top. To je přesně tak. Top. OK, další reaktor piece jsem si koupil. Za 2500, počkej, za 2500, šup.
On by to, jako kdyby to nechtěl kupovat. To by, kupuje ti to taky? Ten nějaký mě to další... kupuje. Kde já získám ty Arc Reactor PC, to teda, no kam by je to dává? Teď je jsem zase další koup. Jo, počkej, mám další dropper, paráda. Teď mi to hodil ten dropper nějaký, tak já nevím, jestli mi to předtím teda dávalo něco nebo nedávalo, nebo já nevím. Nicméně, Martine, ne, ty mi ček ty bereš, to není moc dobré. Já potřebuji taky nějaký cash. Budeme v podstatě dneska vlastně uvidíme, jakoby, jak to dopadne souboj Ironmana versus Hulka. A tady Martin už jde po mně, jo, takže počkej. Tohoto jako, oh, ne. Tohoto jako nevidím moc dobře. Už tady máme epickou bitvu, kámo. Jo no. Kámo, já se nemůžu trepit vůbec. Jo! Aj! Počkej, jak to máš? Počkej, ale furt máš víc peněz jak já, to je pěkně špatný. Já si musím rychle jít koupit nějaký další ten, další věc. A to je za 25 tisíc. Do háje. Já si musím koupit okna. Já taky asi koupím něco. Dveře! Yes, rychle dveře, padá. Oh, jak se to zavřelo? Jak se to zavírá ty dveře? Tak to pok. To je top jak svin, teda ti řeknu. Jako to vypadá hodně dobře. Musím říct, že teda fakt si vyhráli s tímhle tím tycoonem a nečekal jsem nic, že tady něco jako jiného bude pak Minecraftu. A to se mi fakt sakramensky líbí, ty kráso. Jako tak jo, no. Hele, pokračujeme dál, pojde, jdeme dál. Za 25 tisíc máme Avengers, nebo já mám Avengers Essence, to máš taky, nebo ne? Taky. Což jako, nevím, abych se přiznal, co jako mám pod tím očekávat, jestli to bude, já nevím, třeba na zrychlení toho konvejeru, možná by to mohlo být, nebo mohlo by to být, že, nevím, lepší dropper tam ještě bude nějaký, vůbec nevím. Já tady mám další moby, ty kráso, tady furt nějaký mobové chodí ke mně, a počkej, možná bych mohl zabít Martina. Počkej, ty mi zničíš, co? Ty jsi mi to prostřelil to v okno. Možná. To jak si to tady dovoluješ? Hele, malej! Máš malý, jo? Bude dávat víc? Nedává, šakra. Ne? Ne! To hajzlu, jak to, že máš 14 tisíc, co? Já tady mám takový kanistr, takový hydranty tady mám dva, bo se tady jo, nechápu. to mám taky. Jako po co go? Proč tady mám sakra takovýhle hydranty, jako? Jako taky si říkám, počkej. Jo, za 20 táců, sakra. Funguje ti to nějak, nebo ne? Mně to funguje. No, ty mě to prodáš. Umři! Sakra! Patě už ale! Jak to, že se netrefím? To si děláš fakt srandu ze mě! To si... Počkej, jak to, že jsem vyhrál? Já pět celou dobu po tebe střílim, ne? A prostě nic! Bože můj! Jak? Já vůbec nevím, ale já jdu dát taky tady zabít nějaký ty moby, protože z těch mobů máš fakt prachy. Takže... Je vidět, že Martin má 26 tisíc, já mám 18 teprve, jo? Takže... Já jdu vzít Jo, já mám Avenger Essence. Co ti to dalo? Nějaký dropper? Další dropper. Nice. Tak to je nice, to je dobré. Uo! O ne, čau. Jo, počkej, můžu to nějaký otevřít nebo ne? No samozřejmě, že můžu. Počkej, ty můžeš takhle. Jo! Tak budeš ty. Paparaparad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 
zpátky. Ale to je to hustý, že už tak otvírat prostě ty dveře a všechno možný. Prostě, já už mám 25 táců, rychle další dropper, co to tady bude dávat tentokrát? Jo, Avengers Essence, to je to Ačko. Jo, já mám teď zvýšení rychlosti konvejeru. Koukám za 25 000, ty krásu, ale jo, peníze už teda musím říct, že letějí docela rychlejc, než oproti předtím. Já už si tady možná koupím ty, já už si koupím stary nahoru. Hlavně za to, jak zabijím medaly, ho Pepe, ho smích. Ty hajzle. Hele, já už jsem si udělal to, já už jsem si dal schody nahoru, za 25 000 můžu mít upper walls. Tady nějaký další dropper, konvejer nahoře, hej. Jo, tady možná bude skazovat jako dolů? Ne, tam máš doma další jakože upper dropper, že můžeš kupovat další, prostě tam budeš mít další věci, co můžeš kupovat, hej. Vypadá hodně dobře, ty. Musím říct, že se mi to fakt líbí, ten tycoon. Jako vypadá to hodně dobře. Já ty tycoony mám hrozně rád, Martin taky, hej, takže prostě super. Tak. Přesně tak.
Pojď sem, neskrývej se. Já ti to prostřelím tady. Cože? Už, že by? Sakra! Vypadně jde zombáci. Martine, kde ser? Pojď ale! Ty kolik ti chybí prostě, já epidemicky úplně vidím, že prostě jemu chybí tak minimum, upré. Strašný, ok, tak jo, taky mám prostě to, mám jako zrychlení. To jsou taktiky z toho. Z Robloxu, viď? Z paintballu. Jo, z paintballu. Hele, a o to, opravuje se ti to sklo nebo ne? Bych spíš řekl, že... Sklo se mi neopravuje. A bych taky řekl, že se spíš neopravuje, no. Což je celkem škoda, jako. Hej, co mi to ničíš? Vystříhavě si v okna. Ona jako k čemu jsou ty okna, že jo, že v podstatě to vůbec jako nevadí. Jako jo, stále mě můžeš zabít. Čekej, tady teďkom dá zabiju nějakého dalšího moba. Jo, pozor, cože, jak si tam udělá už nahoře prostě ty, ten dropper, ne, cože? Toto není jako moc dobrý. Já mám, počkej, mám 45 táců, takže počkej, upgrade weapon class, jako můžu koupit potom za 20 000 a to kupovat zatím nebudu. Za 50 dropper speed upgrade ještě, šup, další upgrade tam hodím. Nevyplatilo se to. Co? Počkej, zkusím vzít. Co se nevyplatilo, ten upgrade na speed nebo to nahoře? Počkej, co to sakra mám? Co máš? Ty máš tu Hulkovou rukavici. Ty máš jako další zbraň, že jo, ne? Počkej, kolik ti to bude dávat? Upřímně, teď by... Já se chci jenom... Yes! Kolik... Nesmím, ho nechat dát k sobě. Takhle toho vím, že... No tak počkej! Nesmím ho nechat se ke mně dostat. Ne! Padni. Cože, jak? Jak už prostě tam úplně čeká na mě, ty to si zjázím legraci, ne? Tak pojď weapon class, jo? Počkej, já mám... What? Počkej, za 25 tisíc? Martine, pojď sem. Co máš? Nevím, ale nějak jmenuje se to Power Hammer. Počkej, co to? Počkej, pojď sem, počkej mě, to je asi na mílí to je. Že by si to měl jako na mílí? Jo. A já mám zase tohle. Pojď sem. Martina, pojď sem! To je možný, já už kolik ti to... Ubírá ti to něco? Ubírá ti to něco nebo ne? Možná. Já jsem na chvilku právě přestal, protože jsem si říkal, hej, tak jako ubírá mu to něco nebo ne? Jako mě to nic neubíralo, možná, že musíš se jako trefit to? Nějak jako jinak, viď? Takový zvláštní prostě, no nevím. Ale dobrý, kupujem další věci, tady zase jsem koupil další speed up a já už budu kupovat teda jenom věci nahoře. Teda pokud nepočítám tady tohoto, ukáž jak to vůbec vypadá, ty krásno, nějaký hammer, ty krásno, to vypadá jak nějaká zbraň. No prostě jsem ten Iron Man, že prostě budu mít samozřejmě nějaký zbraně, no. No prostě budeš mít Iron Manovy zbraně. Přesně tak, jak říká Martin. Já už mám balkon. Cože, ukáž upper walls, bum. Já už taky. A už, no už taky, no sakra. Teď už potřebujeme jenom těch, že těch zombáků dole, kolik jich tam máš? Trošku víc. Koukám, já tě tam vystřílím, aspoň získám nějaký cash, že jo, dej mi to. Očkej. Ne, nebudeš je pouštět k sobě, proč je pouštíš k sobě? Dáme další. Hustý, vypadá, ale fakt to vypadá dobře. Já, okej, počkej, za 50 tisíc upper dropper beru taky už. To jo, dobrý, už bude dávat další peníze, aspoň. Proč jdou všichni jenom k tobě? Je, malej zombík. Počká, můžu asi Doufám, že malý zombík dává extra. Já si myslím, že spíš asi ne, hele. Já můžu použít... Za 50 tisíc můžu opravit okna, no tak na to kašlu. Jako fakt? Jo. Počkej, já už možná jsem asi pochopil. Asi jsem pochopil, jak funguje ten hammer, hej. Martine, chceš to jít zkoušet taky? Jak funguje ten hammer? Počkej, já se musím ještě rychle upgradenout tu weapon classu. Jasný, no to potom taky udělám. Za 150 tisíc je další, upper windows bych mohl koupit za 50 tisíc, to se mi teda celkem ani jako nějak nechce. Gamma cannon! Jako vážně.
A to za 250 táců. Ježiši Kriste. To stojí docela dost, já ti řeknu už. Jako jo, no. Abych se přiznal. Tak, a počkej, já to jdu zkusit schválit, jak to bude, co ti bude dávat. Dobře. Já si počkám. Já si na Martina počkám, to půjde. Ano tak! Bože, to je strašný, já se k němu nemůžu ani dostat s tím. On se zatím zpomalí vždycky, když to nabiju, jakoby. Zajímavý. Já už mám 230 tisíc, ty krásu, rychle, musím teďko koupit nějaký. Hele, Ironmanová esence, šup. Já mám vážně další dropper za 500 tisíc. To je až moc mi teda přijde. Co? Co máš? On má nějakou... Co to je? Co běž do hajzlu, co to je? Co to máš nějakou... Emagor. Ty vždycky úplně zmizej, ne? Si úplně rozpadnou. Je hodně špatný tohleto, ale těším se, až budeme mít na sobě ty obleky, to bude hodně dobrý. Jako ano. To bude hodně jo, dobrý. Jo, počkej. Co? Jo, takhle já do toho musím naplňovat ammo. No, jinak si nemůžeš mít nic. Já zase koupil roof, a ještě můžu mít evidentně asi třetí patro, pokud se nemýlim. Vypadá to asi na to, repair windows za 50 tisíc fakt taky koupat nebudu, no do kašlu. Jako řeknu takhle stejně, tak mi to za chvilku zase rozmlátíš. Pravda. No, vypadá to, že mám něco podobného, co máš asi ty. Protože jmenuje se to Repulsor Cannon, jak se jmenuje to tvoje? Gamma Cannon. Tam stříjí ze zhora, ne, hajzlík. Hej, nech mě! A že je to sniperka, že jo? Ta totální, i když přibližovat se nemůžu, ale řeknu to takhle, Optifine to nárazuje. No jasně, chápu. Ale zase nejde to přes okna. A tady s tou pistolkou, tyjo. Pojď sem. Ne! To si... Jak jsem se rozpadl, co to zakrabilo? Ty kráso, ne, tak lidi ne. Musíme to udělat jednoduše. Martine, pojď sem. Já si na hlavu. Pardon. Srát nenechám. Boha? Já mám fakt sniperku. Vidíš to, co to dělá? Ty krása, to jsou střely. Kámo! To je dobrý, jak ti to dal, co? Úplně jak to dává ty střely. Jo, já to mám jako takovou assault rifle a ty to máš jako sniperku. Já mám úplně přímo sniperku, no, to je hustý. A já dám všechny na jeden hit, prostě já tady střílím po všech. Ale teda taky musím se teďko jít momentálně pro náboje, což se mi teda moc jako nechce, ale bohužel co mám jako dělat. Ale je to teda fakt hustý, teda vám řeknu, hele. Tady si vezmu kanon, děkuji, ano. Energy cell, nebo co si mám vzít? Gauss rifle? Počkej. Počkej, on se takhle reloadne, já si říkám sakra, jak se to reloadnuje. Wow, ok lidi, tak to je fakt hustý. Jako jo, no. Jsi kráso, hej na hit. A tamhle Martin, no, počkej. Tak to nic. Ty hajzdíku. Mě zdrhá. Skoro jsem se trefil. Jo, skoro. No pojď. Počkej, já se musím přebít. Dobrý. Jo. Sakra, on prostě bude zdrhat. Já ti tou sniperkou dám. Počkej, já se... No vidíš to tam, Tom! Vole, já si chtěl jenom vylepšit. Nic takovýho nebude. Sakra. Máš to. Ty už máš milion, děláš si ze mě legraci. No, už mám po druhý milion. Už jsem si už mám vylepšený to nahoře. To si děláš ze mě srandu? Takže já beru tady Arc Reactor upgradeovaný a tady mám potom, že za milion můžu dát Avenger Essence. On už tam má ten podělaný armor! Za 25 milionů!
To si děláš fakt legraci ze mě, ne? Stonks! To je total stonks, jako na fera. Já budu střílet asi tou pistolkou, to je prostě easy. Tak, dropper speed upgrade. Ty kráso, zase máš speed upgrade, jo? Jenom si koupím, jenom si opravím okénka rychle. Jo, jenom okénka. Já ti dám jenom okénka. No tak jsi mi je rozblátil, tak promiň. Na co? Ty jsi mě taky rozblátil. A počkej, víš co, ty jsi si teďko koupil, viď? Jak už do toho střílí? já jsem to musel čekat, no. Nevadí. Okay. Já jsem si dostal o to přímo říkal. Ano, ano, přesně tak. Ale jenom chci říct, že už další zbraně tam dole jakoby nemáme, což je celkem zajímavý, že už jako nic jiného si koupit nemůžeme. Já koukám taky, že už mám 1 200 000, což je super. V tom případě jdu koupit další věc tady hned. Hele, ale pojď se kouknout, jako jak už to rychle prostě jede dole. Tam dole to jede hodně rychle, no. Já jsem to tam taky dělal. Jo, počkej, já potřebuju... Jo, teď zase s dvojnásobem rychlost tady. Zase a teď už musím čekat na 10 mega. A tak to máš na chvilečku v podstatě, už jak ti jedou ty peníze, jako. Počkej, ty haj... Dobrý, budu v pohodě, nebudu tady rageovat, jo, úplně totálně v klidu, jo, nic se neděje. V klidu. Nějak to řešit nebudu. Dobře, ale kupuju taky tady další upgrade. Za 1 000 000. A jenom prostě jak projdu kolem toho balkonu. Pif! No, jo, úplně to totálně vidím, jako. Hezká. Jak už na tom balkoně čeká? Jako takhle, chtěl jsem říct, že jestli se můžu taky trefit tady do toho, přes to okno, ale koukám, že přes to okno ti taky nemůžu asi trefit. Ne, no, to bohužel. Bohužel to nejde, no, ale počkej, já už se taky nahoře, ukaž ten armor. Wow, počkej, takže to je normální klasický armor, jenom přetexturovaný, ale jsem hodně zvědavý, jestli nám dá ještě nějaký super schopnosti nebo nedá. Co myslíš, Martě, nedá nebo jako, ne? Jako, mohlo by nám to teoreticky přidat. Mohlo by to dát ještě něco, no. Něco special. Sniperka je to... Yes! Sakra! Instakill! Byl jsem jibajtnutej. Ano, instakill. Byl jsem jibajtnutej Václav. Přesně tak, jenom si musím teda asi dojít zase pro nějaký prachy teda, protože už nebo prachy. Náboje, nemám žádný náboje, což je pěkně na prd. To si musím rychle doplnit. No more droppers to buy, si děláš srandu. Já už mám všechno koupený. Asi evidentně, jo. Takže já už čekám teď jenom na 25 mega. To by, no ještě tam něco bylo za 10 milionů, ne, myslím. To už, to jsem si teď koupil. Aha, dobře. Fajn. Beru potaz. Já ještě potřebuji kousek, pět, už tam zase střílíš po mně. Nestřílím po tobě. Střílím po mobkách, abych si nafarmil práchy. Hajzl. Pohoda, jako já jsem si jen prostě random vystřelil, jako nic víc. Já jsem si jen prostě random, tak... Random vystřelil, mezi tím to tam prostě se to snažil namířit prostě přesně. Ale prostě já jsem si jen prostě chtěl zamířit a zkusil jsem to, no. Jako třeba takhle úplně total. Jako vážně. No co? Jsou z tebe dobrý peníze? Jsou! Počkej. Ne, málem. Stejně jako z tebe. No, já nevím jak ze mě, ale vím, že z tebe budou dobrý peníze určitě. Já se schovám za halku v suit, za chvilku ho mám. Zapomeň, už máš na něj. Cože? Jak tam běhá jak koko? Co? Kámo, počkej, ubírám ti něco, nebo jsem se vůbec ještě netrefil? Ty krása, začínám bát tady z toho halka. Já myslím, že jsem se ještě ani jednou netrefil, ty krása, ale rychle... No, ne. Ne! Do hajzlu! Hulk, to si... Co? To je jako, kdyby to tady ukáže Hulk Vince, co? A já ještě nemám konec! Já si třeba nemůžu tou zbraní třeba vůbec zabít. No má na féra ti nemůžu zabít. Do hajzlu! Boha, ale okej, okay, jakoby v podstatě jo, je to pravda, Martin tím pádem vyhrál, protože on to dal jakoby rychlejc.
Počkej, Martě, ne, už tady do mě už nestříjí, já chci jenom dát rychle tady tohoto. Jo, jo, jasný, jasný, prostě si to dodělat. Co ti to dalo tady na tom nahoře? Dává ti to taky prachy tam nebo ne, jakoby, že ti to... Jo, tam to dává. Tiskne ti to taky peníze, jo? Jo, to jsou, to normálně padají prachy zase dolů na ten konvejer. Ježišmá, to je kravina, ale jako musím říct, že to fakt luxusně vypadá. Já jsem ještě hodně zvědavý, jak to dopadne, když já budu mít Ironovej suit a kdo bude jakoby v podstatě lepší, jestli Iron Man nebo ten Hulk jakoby v podstatě. Jako Hulk podle mě bude nejlepší na blízko, jako. To určitě, no. Jestli já jsem a na Hulk smash. Já jsem právě hrozně zvědavý, jestli budu mít jakoby, jak to říct, takový ten... nějaký ten repulsor, jakoby, jak to jde z tvýho těla, prostě z toho prostředku toho tvýho těla, takový ten beam, víš co. Jo, vím, co myslíš, vím, co myslíš. To by vypadalo fakt luxusně, kdyby to tak šlo, ty kráso. Ale hele, už mám 17,5 tisíce, musím říct, že to docela teďko jede hodně rychle, takže během chviličky to budu mít na něj. A já ti třeba, abych se přiznal, třeba já tě chci hitnout, když postojíš, schválně, jestli tě můžu hitnout tady tou zbraní, nebo jestli ti to něco ubere, nebo ne. Ani prd, co? Ubralo mi to 2 srdíčka. To si děláš srandu, ty kráso. To není moc dobrý. Počkej, už mám 25 a... Oh, suit up. Oh, nice. Tak počkej, tak teď, co máš za schopnost, jako v čtvrtém slotu? Nebo přesně, kolik ti počkej, dávám? Počkej, nic se dělej. Press ano. R to take off. Počkej, co? Já můžu lítat! Uhuhuhuhu, kámo, nice! Akát, počkej, jako já nemůžu třeba jako nemám žádnou schopnost, ne? Jako že můžu lítat, to si dělá země agraci, ne? Počkej, to je všechno? Je to jediné, co mi to napsalo, že R, jakože fly? Počkej, to máš jenom fly. Jako fakt, že jo, jenom můžu lítat. A já mezi tím mám skok velký, můžu tady skákat jak retard. No, já jakože můžu takhle kolem teba lítat jak taky jako kost prostě a ty zase jako nemůžeš lítat, no, jakoby musím říct, že je to teda jako dost jako nefér, abych se přiznal, protože Martin má takových jako, ty máš jako i schopnosti na blízko, ne? Nemám schopnosti na blízko, mám jenom tady ten vysoký skok. Jo. To je zajímavý, digráso. Hodně zajímavý. No, okej, okay, já myslím, že tím pádem bychom to asi tady mohli teda asi ukončit, protože v podstatě takhle těhle ty tycoony končej a už tady nemůžeme v podstatě nic jiného dělat. No a doufám, že se na ten tycoon líbil, protože mě se strašně moc líbil a určitě ještě natočíme někdy v budoucnu nějaký novej, protože jsem viděl, že nějaký se přichystávají, takže máte se na co těšit. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, zjistíš nějaký takovýhle blbosti a zajímavě se mějte, tak jo, čus. Ahoj.